Kde je? Dobře. To bude dobrý, mami. Bylo to ofous. Metamfetamin. Promiň, předtím jsem to nebral. To je fakt. Trochu jsme ho ukecali. Kde jsi ty drogy vzal? Já přesně nevím, kde jsi... Nech to. Kde? Od ochranky, co dělá v kasínu. Chrisi, počkej, zavolej policii. Ne, to by bylo k ničemu. Je být v pořádku? Zvládne to. Co to děláš? Chrisi, ne, takhle ne. Chrisi, poslechni mě. Jestli pojedeš s tou puškou, tak tě seberou. Chrisi! Chrisi! Tím se asi vztah mezi náma mění.